máme popelnici. To je popelnice. Kde máme popelnici, tyjo? Romané, ty vole. Kurva, ty vole. Poslední možnost. Máme popelnici, do prdele. Čus. Bylo to masakr. Hustý. Dalšího dne jsme se už tentokrát bez přítomnosti Romana a Zdeňka, protože ty měli ten problém s kardanem na Range Roveru, vydali s Mišákem na jeho naplánovanou trasu, kterou nazval Maturita. A byla to teda opravdu maturita ze vším všudy a myslím si, že to byl asi úplně nejhorší nebo nejvíc náročný úsek offroadový, který jsem kdy vůbec jako jel. Jak co se týká té celodenní jízdy, tak potom toho bombonku prostě ve formě brutálního výjezdu v úzkém korytu s stoupáním kolem 30 stupňů, ve kterém se anihilovaly části podvozku Defenderu. První, co bylo, tak vlastně podél řeky, prostě vedoucí cesta, tak byla blokována dřevaři, kteří tam nakládali dřevo, takže Mišák s Jaromírem to objeli úplně bez problémů lesem, asi tak 5 cm doleva doprava, že se tam vešli mezi těma stromama. No a já teda, abych nečekal, tak jsem jel za nima Defenderem, nemohl jsem teda rozhodně jet tou cestou, kterou jeli oni, takže jsem musel trošku zaimprovizovat. Je to tady vidět, jak se tady trošku trápím, to byla taková první terénní překážka větší, na kterou jsme narazili ten den s těma pařezama. No a protože tam nebylo dost místa pro otočení, tak Honzík, který jel za mnou, tak ten bez problémů pokračoval dál za klukama, protože tam odbočil na tu cestu a já s Defenderem jsem musel jet chvilku do kopce a tam se otočit a potom se vrátit směrem k ním. Honzík s klukama tam na mě chvilku počkali, trvalo to, nevím, asi minutu a už jsem se tam zjevil. Tady na tom videu je to samozřejmě sestříhnutý, takže to vypadá jako, že to trvalo asi tak 5 sekund, ale chvilku tam na mě prostě čekali. Tam Mišák teda odbočil doprava na ten kopec, kterým jsme ještě teda nikdy nejeli, ale moc dobře věděl, kam vede, že jo? Protože oni tam museli jet už těma Wolverinama, když věděl, kde je ten kopec v vozovkách Maturita. První věc, která tam byla, tak tam bylo vlastně takové odbočení v podstatě o 180 stupňů do celkem strmého kopce, tak to byla druhá vlastně taková překážka menší terénní, kde jsem musel s Defenderem couvat, protože jak je známo, tak Defender nemá takový poloměr otáčení, jako mají ty Wolveriny, anebo jako mají jiná moderní auta, ale rozhodně ho má lepší třeba než Ineos Grenadier, bych chtěl říct, ale to je jiná věc.
tady vlastně už je vidět, že to stoupání je slušný už na začátku a celou cestu nahoru na ten kopec nebylo lepší, naopak se to stále zestrmovalo, nebo bylo to stále strmější a strmější. Ovšem oproti tomu, co nás čekalo a co čekalo hlavně nás s Petrem Honzátkem v Defenderu a co čekalo spojku Defenderu a co čekalo jeho podvozkové díly, tak to byl vlastně čajíček. Čák nikdy nezaboudí, protože ví přesně kam jede a vždycky to má perfektně naplánované. Tady se dostávám na další bod. Otázka, jestli to půjde. Myslíš, že to pokračuje? Jako zatím pařil jsem doleva, ale dostáváme se na hřebeny, tak já nevím, třeba to tam povede, jak já tam jedu. Tak já jedu, jo? No, takže Mišák se tvářil, že ví přesně, naprosto přesně kam jede. Samozřejmě na té mapě svojí tam měl tam ty body vyznačené. Takže jsme jeli opravdu tím strmým výjezdem až nahoru, kde teda zjistil, že to nepokračuje dál, respektive, že ta cesta to je tak úzká, že by to tam nepojel asi patrně ani ten Wolverine. Tak jsme skončili, jasná práce, vole. Jak tady poslušně čekáte, ty vole. My musíme tam k tomu, dobrý? Tak jeden, já tě neslyším teda. Tady Péťu. Už tady si vlastně několikrát sáhnul Defender téměř na dno, což se potom opakovalo vlastně i po tom sjezdu, když jsme se vrátili dolů. Tady jedeme nahoru, jo, ale ono se to tam nedá, protože tady je rožky z téhle strany. Tam se bude muset také jako debilně, no, nevím. To zmáčkni. Tady? No. Asi dobrý. Určitě nechci tyhle v rejtu hrabat. Co rovnej kola. Jsem se zase nevytrpnul. V tom sjezdu, když jsme se vrátili dolů, odbočili opět na tu původní odbočku, kde jsme měli odbočit a už jenom ten výjezd tam nahoru směrem k té Salaši byl opravdu strmej, takže tam několikrát došlo k tomu, že prostě zejména v těch otáčkách 180 stupňů s vysokým stoupáním a bahnem a kameny, tak docházelo k tomu, že jsem tam ztrácel trakci a bylo to dost problematické.
docházelo teda ke ztrátě trakce, docházelo tam i k tomu, že vlastně když už jsme skoro překonali tu překážku, nebo už jsme ji dokonce i překonali, tak nestačil výkon motoru, prostě vidíte, jak to kouří a musel jsem zase zcouvat, prostě dostat to auto do takových otáček, ve kterých je dostatečně krutící moment. Zkus zastavit. Já tady dám ty šutry do piči. Stojíš, jo? Dobrý. Bylo to dost problematické, musel jsem tam jít přes spojku. Jednu chvíli jsem tam dokonce cvičil s tím asi, nevím, 2-3 minuty, což je teda samozřejmě tady na tom videu zkrácený, ale myslím si, že to opravdu bylo jako už téměř na hraně toho, co ten Defender dává. No ale to jsem ještě pořád vlastně nevěděl, co to ta hrana je, protože opravdová hrana těch schopností, tak ta asi byla až při tom výjezdu, při té maturitě, ke který jsme se zdárně blížili. Během těch výjezdů a pokusů s Defenderem se vyškrábat a projet na hranici maximálního stoupání trakce, tak se nám přestěhovala lednice do kufru. To se opakovalo i po té maturitě. Jsme museli toto neustále řešit. Příští rok budu muset tu lednici upevnit nějakým způsobem lépe. V průběhu výjezdu směrem k Salaši došlo k tomu, že jsme narazili na strom, kde musel teda Mišák použít svůj s motorovou pilou a úspěšně odstranit ten kus toho stromu, aby jsme mohli jet dál. Ty vole, Peťo, tady se dá projít, ty vole. Krávo. Už jsme to přejeli skoro, že jo, jako to bude v pohodě, ale je to fakt jednička, ty nevím, jestli mi to nechcípne, teda já fakt nevím, ty. No, mě vymáš. No a tou cestou, kterou teda Mišák se odbočil správně na tu původní jeho vytyčenou trasu, tak jsme pokračovali k Salaši. Po mapě to bylo označené jako normální cesta, no, vzhledem k tomu, jak se nám tam přemístila právě ta lednice, prostě z důvodu jako velkých nerovností, velkého stoupání, zarostlé cesty a řekněme i kmeny tam byly přes cestu, který jsme museli překonávat, tak nám připadalo, že tahle komunikace je úplně jakoby běžná, silnice fakt být nemůže. Protože to už bylo několikrát, to už jsi říkal, tak jestli ty jsi slyšel mě, tak já bych musel slyšet i tebe, ty jsi prostě nevysílal. Tak kouče. Myslím tě, Peťa zase jim nevyšel. Kouže, jedí zpravo. Nemůžu jet víc zpravo. Je, tam šluto. Tam ty to uklouzlo, když mluvíš s Pešákem, tak si to ani nevšel. Řešíme vysílačky, vole. Pak off, ty vole. Klouzání. Krvácíš, nemám čas krvácet. A potom jsme přijeli na takovou krásnou plošinu, kde vlastně na kopcích se pásly ovce, byl tam výhled do krajiny, byl tam takový velká placatá skála, na který se dalo odpočinout. Tam jsme si dali kávu, něco jsme pojedli. Ten zásem je trošku delší, ale na zdraví. Čau, vole. Čus.
Bylo to masakr. Jaromír udělal pár uměleckých fotografií, použil šátek na hlavu, aby se ochránil před UV zářením. Přitom, když jsem ho fotil, tak na to reagoval tím, že teda mě posílal do patřičných míst, kam slunce nesvítí a ukazoval na mě flakáče. Nicméně se mi to podařilo stejně zvětšnit. A zase jsme pokračovali. A ono se to vrátilo na zpátek. Já jsem tam hrabal, vyhrabával jsem si díru tam. Tak já jedu. On tap. Při průjezdu tou Salaší, tak tam mě překvapilo, že jsme narazili na Bernardína, což si myslím, že úplně není běžný, tak to není prostě klasický pastevecký pes, takže tady ho máte natočenýho. A to, což mě teda překvapilo a byl jsem rád, vzpomněl jsem si na domov, protože shodou okolností Bernardína máme doma taky. Takže se neválí jenom u nás, ale válí se i v Rumunsku. No tak přijeli jsme dolů k takovému potoku, ze kterého pokračoval celkem strmý výjezd do velmi úzký a velmi strmý cesty, nebo na velmi úzkou, velmi strmou cestu průsek lesem, a to byla ta obávaná maturita. Myšák řekl, že pojede přede mnou a ať se za ním držím, v případě, že kdyby tam byl nějaký problém, tak samozřejmě nám nahlásí, jo. Takže jsme jeli, vyrazili jsme, držel jsem toho defa ve otáčkách, prostě tak, aby prostě nedošlo k tomu, že se zastavíme, protože si myslím, že by byl dost problém se tam rozjet. Za první to bylo sypký, nerovný a velmi strmý. Bylo tam opravdu to stoupání přes 30 stupňů. A jak to bylo ještě úzký, tak jsme se tam rvali různě těma větvema a křovím, jo. No, problém u toho Wolverina, jak už jsem říkal minule, tak je, že on když jede vlastně na tu low range, tak je relativně pomalej, takže mně se stálo, že jsem ho pomalu, ale jistě dojížděl myšáka, i když z začátku jsme měli dostatečný náskok, takže jsem na něj musel křičet, ať jde rychlejc, a opravdu tam nebyl prostor pro nějaký zpomalení, pro nějaký zpomalení na nerovnostech, kořenech a tak dále.
To samozřejmě asi by pomohlo, prostě nějaký výkonnější motor. Jo, teď tam je ta TD5, sice je trošku poladěná, dalo by se to ještě poladit asi nějakým variabilním turbem, samozřejmě čiplí to mám. A asi budu uvažovat do budoucna o výměně motorů za tu M57, ten řadový 3 litr od BMW, který samozřejmě poskytuje podstatně větší kroutící moment. Dá se to asi na 500 Nm dotáhnout. Tady ten Defender, ten má podstatně méně. Těma gumama na šutrech jsem úplně v háji. Jo, je tady takový hud tady, to je zajímavý hud, levá prava. Tohle koukej, hud, ale jo, v pohodě. Tak na druhou stranu. Trošku se zhoupneš, ale dobrý. A tam došlo zřejmě právě k tomu, že v podstatě se tam některé části, ty gumové nápravy, ten příčný stabilizátor, cylinblok příčního stabilizátoru úplně anihilovali, prostě úplně rozdrtili na sračku a ta osa potom běhala dopředu dozadu. V tom výjezdu té maturity, tak nám teda chybělo trošku toho výkonu, ale zvládli jsme to. Bohužel tam teda došlo k nějakému tomu poškození toho podvozku a pak teda ještě zmizela jedna taková tyčka, která držela karoserii, ale to jako víceméně žádný problém nebyl. Však to opraví, fašetkou. Zrovna když jsme řešili s Petrem, co s tím budeme dělat, prostě s tou osou, která nám lítá, protože samozřejmě jsme ten díl neměli, ten puk gumovej sebou, takže jsme říkali, že tam dáme nějaký, nařežeme prostě kusy takový tvrdý gumy, kterou máme u sebe pro tyhle ty případy. Prostě vyříznout ale ten kusek máš to držet. A pak je stáhnout tím, ono to bude. No, já říkal Peťovi, my bychom teď tady potřebovali někoho, jako je Ivan Janáč, protože Ivan Janáč je člověk, o kterým chulujou zkazky v komunitě Land Roveráků, že vozí v autě díly ještě na jedno auto a je schopný udělat generálku motoru na kopci. A říkal jsem si, tak takovýhle člověka bychom prostě potřebovali tady, no. Bohužel, že bychom někoho takového potkali tady, je velmi nepravděpodobný. Kam jedem dál někam tady, nebo? Tam se jdem, jo? Máš výšku, a máš bakaláře, vole, magistra inženýra, postgraduál, ty vole, a pak máš, vole, končit na měsíc.
během několika minut opravdu tak jela proti nám kolona aut, kterou vedl Land Rover Defender. No a Petr říká, hele, tyjo, to je dobrý, on vede Defender, ten by mohl mít možná i třeba ten díl, který potřebujeme, tak se můžeme zeptat. A říká, a jsou to Češi. A já říkám, ty vole, a řídí to Ivan Janáč, to snad není možný, to je opravdu nějaký zakřivení časoprostoru. No a fakt jsme se tam potkali, no, což je teda neuvěřitelný, prostě. Já s Ivanem se známe z Prahy a opravdu nám pomohl, protože prostě se zanořil do toho auta a fakt tam ty díly měl a vytáhl prostě ten kus, ten díl, který jsme potřebovali a opravdu nám s tím pomohl, protože nám ho daroval. To není rozbitý, to je britský, vole. To není jako úplně normální motor. Ovšem, ty. A kde pak udělali soudruzi v Soli Halu chybu, ale tam mají BMW. No teda, to je paráda. Ten chladič, tyjo. Tyjo, to je mazec. A to máš říkáš, že to je TD5. TD5 normální chladič. Aha. No akorát je nějaký jako tuningový. No a to, že se tedy vyloupil Ivan Janáč hned za rohem s Defenderem, zrovna když jsme o něm mluvili, tak to by nás mělo překvapit. Ale nás s Petrem Honzátkem to nepřekvapilo, protože bylo jasné, že došlo k ovlivnění reality a zakřivení časoprostoru v rámci soustředění energie pozorovatele a v souvislosti s teorií kvantové fyziky došlo k tomu, že se Janáč objevil se svojí skupinou tam, kde se objevil. Jo, samozřejmě on původně byl v Albánii s těma klukama a jeho alternativní já s jeho vozem dále pokračoval v té cestě v Albánii, on to on neví, a prošel časoprostorovou dimenzí, časoprostorovým portálem těsně vlastně před nás v okamžiku, kdy jsme ho zrovna potřebovali. Takže my samozřejmě děkujeme Ivanovi, ale víme, že to bylo způsobeno prostě vytvořením alternativní reality. Přesně v okamžiku, kdy to bylo třeba. A já bych tohleto doporučil našim politikům, aby se základně soustředili prostě na řešení naší ekonomické situace a geopolitické situace v Evropě. Žák, řekni nám něco o maturitě, protože to byl nějaký takový bombonek, který no, maturita, vole, tu už jsme jeli vole, asi před 6 lety a je to pecka, vole. A Romana tam pošlem, vole. Romana z jeho popelnicí, ty. Jo, mám to tam připravený na příští rok, maturita bude. Maturita 2.